To je ale náhoda, jak bylo vaše jméno, pane, pane. No Vrána přece. Jo, Vrána. Já jsem hned zapomněl, jak se jmenujete. No to nic. Hlavně, že jste mě poznal. No prosím vás, jak jste řekl Vrána, tak jsem hned věděl, že vás od někud znám. No právě, my už se známe tak dlouho a tak dobře. No, řekněte ti, Daniel. Ale s tou vaší pamětí se to nějak zhoršilo. No tak jenom na jména, víte? To byste nevěřil, pane, pane Brabec? Brána! To byste nevěřil? No já vím, že nějaký pák jste a nikdy nevím jaký. No to nic, stárneme všichni. No a to by nebylo to nejhorší, ale představte si, to by nebylo to nejhorší. Já jsem vám byl včera u doktora a on mi řekl, že mám nějakou nemoc. No, to je horší. Něco nějak jako z porcelány, nebo tak něco. Ne, počkejte, něco ze skla. Ze skla? Nějak jako sklo. Jo, takhle, sklerózu vy myslíte. Jo, sklerózu. Tak nějak to říkal. Mě vám nikdy něco napadne v hlavě a chci to říct a koukám, najednou už to nevím. No, to je právě ta skleróza, pane Hekru. A to bývá i v hlavě, jo? No, to bývá jedině v hlavě, protože je to ztráta paměti. No tak to bude ono tohleto. A hlavně si tři věci nepamatuju, víte? Jo. Jména. Čísla. No a to třetí jsem zapomněl. To byste nevěřil, pane Slavík. Vrána! Co? Vrána? A co, letěla tady nějaká? Ne, já se jmenuju Vrána. Jo, jmenujete se Vrána. To je takové ptací jméno, že jo? No, a my jsme mluvili o té vaší skleróze. No. Zkrátka a dobře, kde se to přestal? Stěžoval jste se na vaší hlavu. Jo, na hlavu, no jo, už mě se diví, no jo. Ale vy jste mluvil o té špatné paměti, pane Hokrdle. Tak paměť mám taky špatnou. To si představte, já jsem vám byl včera u řezníka, a chtěl jsem si koupit 10 deka sklerózy, 10 deka, no vidíte, co mi zase ta tlačenka dělá, no jak se to jmenuje, co mám? Skleróza. No, co mi zase ta skleróza dělá, no. Kde jsem to přestal, nevíte, náhodou? Říkal jste, že jste byl u řezníka. Jo, u řezníka jsem byl, u jakého řezníka jsem byl, to jsem neříkl. Ne, to jste ještě neřekl. No, protože já znám teda dva, víte? Jeden byl sochař a... No dobře, vy jste říkal, že jste si chtěl koupit 10 deka tlačenky. Jo, tlačenky, tak to je ten druhý. No, chtěl jsem si koupit...